Počkej. To je zajímavý, ale. Co je? Nikdo ji neviděl. Beru to z jiného úhlu. Koho jste kdy viděl jíst tyčinky? Já nevím. Co to je? Sezamové a tlusté. Šedé? No, Ne náhodou s Michalem Koutným? je to možný. To je hodně zajímavé. To je. Protože tady pan Michal Koutný řekl to samý. Jedli jste sezamové a tlusté tyčinky? To. Tenký, ne? Tlustý. Posloucháš ušima nebo zadkem? Tenký říkal. Tlustý. Ale Michal říkal tenký. To je A ty jedno. jsi jedl tlustý, to je zajímavý. To je jedno. Ty jsi koupil jiný. Jo. Počkat. Teď budu ptát znova. Zapli jsme detektor lží. Zkoumáme tep. Jdeme na první otázku. Viděl jste běloslepici? Ne. Tahle odpověď je špatně. Aspoň v dětství jste někdy bílou slepici vidět musel. Jo. Já nevím, ne. Ne, neoddělávejte se od detektoru. Nevím, proč? To je náš výzkum. Další otázka, honem. Vzoruje. Jo, ano. Koho jste viděl naposled jíst tyčinky? Michala Koutého. Tahle odpověď je správně. A Sokáča. Tahle odpověď je nevím. No, takže tím pádem je konec toho, že lže nebo nelže. Musí se zeptat on, já to necítím na jeho Lžeš tepu. nebo nelžeš? Ne. Tahle odpověď je jak kdy. Tak Zajímavé. jsme zase v háji. Ano, takže končím výslech. Nic nevíme. Máme tu rozhovor s dalším svědkem, Lenka Chaloupková. Takže, viděla jste někdy bílou slepici? Možná. Vole, kačeno. Ano. A kde? Někde poblíž ve Věteřově? Kde máte babičku? V Sobůkách. To není ve Věteřově, vy člověče. A na Hřbitově. Aha, tak tam asi bílou slepici nemá. Uvědomte si, co říkáte. A podívejte se do té kamery. Z ruky. Takže, koho jste naposledy viděla jíst sezamové, tlusté či tenké tyčinky? Michala Koutnýho. Michal Koutný. Všechno ukazuje na Michala Koutnýho. Jak to? Ona taky viděla jen Michala Koutného. Počkáme. Podívejte se do kamery. Její výraz je lehce vysmátý. Pozor na to. Takže, další otázka. Puč mi blok. Nevím, jak se ptát. Otočte se proti slunci. Takže, hledala jste někdy vraha bílé slepice? Ne. Třeba vyhledávala nějaké psy, nebo kočky, nebo kuny? Kuna. Správně. Jste někdy hodně nadržená? Jak když? Ale. Možná. Ona je taky nadržená. Dobrý. Ty jsi vzala to sofo? Jo. Nejde, to je důkaz. Takže, to je asi celý, no. Děkujem.